Ahoj, já jsem Xerok a Vyazus a vítám vás u dalšího dílu recenzí na nový francouzský tanky. Nacházíme se již na týru 8, jak jsem už avizoval v replay s padestovkou. Tak, sedmý týr jsem se rozhodl nerecenzovat z jednoduchého důvodu, hned vám to ukážu. Protože když se na to kouknem, tak mám na něj jenom 28 bitev, přeskočil jsem ho z jednoduchého důvodu, ten stroj mě neskutečně nebavil. On není tak špatný, ale nemá vůbec nic zábavného, co by mě bavilo na něm hrát a celkově jsem moc nevěděl, jak ho hrát, takže jsem vůbec nevěděl, co bych k němu v té recenzi řekl, tak jsem si řekl, že ho radši nebudu hrát vůbec. Nyní už mám teda 520, jednu bitvu. Samozřejmě si na ten tak zvykám, zase se hraje trošku jinak než 50, takže ten damage se tam zvedne na, doufám, tak na 2500 damage, minimálně. Každopádně teď tady už máme tu 50, kterou jsem úspěšně za 163 bitev bez použití jediného frýčka na další tank přeexpil. Tak, co na ní? Jediného frýčka teda trošku jo, protože tady je zbyteček, ale to je jedno. Co o ní? Jedná se teda o francouzský těžký tank 8. úrovně, na který můžete jít po vyzkoumání věže na sedmičce. Tohle to dílo si zkoumat nemusíte, to platí samý u té šestky, ale pokud to nebudete zkoumat, tak budete hrát tento stroj s tímto dělem, což je dělíčko, je to 90 mm, jako nechcete mít takovýhle statistiky toho díla na 8. týru. Pokud do něj nebudete hrát frýčka, tak budete hrát s tímhle dílem, to je to dílo s FCMka, to dílo je plně použitelný, to vlastně dílo jako má třeba FCMko a furt je to osmičkový dílo, takže je plně použitelný, nicméně samozřejmě nic se nevyrovná tomu dílu topovému. Topové dílo vám nabídne 4 rány v zásobníku s celkovým clip reloadem 23 sekund, 22,78 sekundy s interclip reloadem 3,33. Velmi slušná penetrace na obou, nebo na všech třech municích, 220 AP, 250 AP, CR 50 hečko. Je to 100 mm, takže průměrný damage je 280 na hečku 350. Vlastně na zásobník máte s APčkem a APCRkem 1160 damage, což je opravdu hodně, například stokový sedmičky si vysypete na zásobník, sedmičkový i nějaký osmičkový TDčka si vysypete na zásobník. Vlastně cokoliv, co má pod 11 HPček, tak pokud to probijete, tak je mrtvý, jak uvidíte v replayích. Rozptyl 0.32, dělá docela přesný, nicméně trošku degraduje čas zaměření, které je přes 2 sekundy a to dílo opravdu potřebuje doměřit a ten kruh je hodně velký. To dílo se také hodně rozměřuje za jízdy při otáčení věží. Stroj disponuje 1600 HPčky, což je hodně na těžký tank. Ovšem ty čísla toho pancíře už vůbec nenasvědčují tomu, že se jedná o těžký tank. Vůbec v tomto videu nebude analýza pancíře v Armor Viewer, protože to prostě není potřeba. Zepředu máte 100 máte 90 mm, jak na věži, tak na korbě. Na boku věže máte 35 a jinak na boku a zadku věže i korby máte 30 mm. A je cokoliv do boku, co má nad 90 mm ráží, dělá vás proběh automaticky. Samý platí o zádi, o bocích a o zadku věže. Tento stroj se opravdu nemůže spolíhat na pancíř, ačkoliv tady je nějaký nauhlování, tak to nauhlování vůbec neznačí, nebo vám nezaručuje, že ten tank bude něco dingat. Opravdu nebude dingat. Projde do vás úplně všechno a tenhle tank, co si budeme povídat, není to těžký tank. Je to rychlý jako metko, chová se to jako metko, hraje se to jako metko, má to pancíř jako metko, jediné co to má, tak jsou HPčka velikost. A když jsme té pohyblivosti, tak určitě motor, který má v základu 850 koní s boostem na motor, je to 935, což při hmotnosti tohoto stroje 50 tun, máte zhruba 18 koní na tunu. To je proč je tento stroj tak pohyblivý. Taky vám k tomu napomáhá slušná maximálka, která je 45 km za hodinu a slušná rychlost otáčení jak podvozku, tak věže. Tento stroj má tuším 240 metrů dohled v základu s optikou, nebo ne, tu budeme spíš 250 a se žrádlem a ventilací a optikou 290.
3 necelých. Je to, dá se s tím sem tam něco naspočítat. Dělo má 6 stupňů deprese a 8 stupňů elevace, pokud se nepletu. Ta elevace může být docela problém, je to jednoduchý, protože ta věž už je ostlačená, jak vidíte, a když se ta věž zvedne, tak tento zadek narazí tady na tu část motoru, nebo vlastně tady ten přechod, tady takhle, už narazí na ten takzvaný turret ring tady. Tak, s tímto strojem uvidíte v replayích, jak s ním hrát. Určitě to není nějaký frontline tank, je to spíš takovej podpůrný tank a ideálně na trošku větší vzdálenost. To přesně dělo vám k tomu docela dost nahrává. Podpůrný tank v tom, že vlastně vy můžete počkat, než vaši spojenci nastřílí nějaký tank, který má pod vlastně 11 HP, což je ten váš takzvaný burst damage v tom zásobníku. Cokoliv má 1100, i někdy těch 1200, když se zadaří, tak vysypete na zásobník, což je strašně mocný. Uvidíte v replayích, já se moc nebudu vykecávat o tom tanku v garáži, protože, abych řekl pravdu, na tenhle stroj, to, že vám jenom řeknu, jak ho hrát, úplně vám to nezaručí, že ten tank budete hrát dobře. Ten tank je třeba si vyzkoušet a sám si najít k němu cestu. U spoustu tanků jde říct, jak s ním hrát. Třeba plácnu. Máme tady IS-6, řeknu vám, jezděte s ní dopředu, snažte se být v Haldownu a takhle. Nicméně u toho padekila, jediné, co vám k němu můžu říct, je tak nenechávejte do sebe střílet, protože tento stroj na velikánský motor hoří a sem do boku dostává munici, plus jde sem probí bez problému héčkama. Takže neukazovat se na větší vzdálenost, případně si můžete dovolit třeba najet na nějaký tank, nechat si dát třeba jednu, dvě rány a vy ho zabijete na ten zásobník. Můžete s ním sem tam spotit a dají se s ním teda super vyždírat killy, to je pravda. Takže asi se rovnou přesuneme na vybavení a pak uvidíte příklad, jak s ním hrát teda ve třech replayích. Teda doufám, že jsou tři. Takže vybavení. Optika, ventilace, stabík. Tohle podle mě je nejlepší kombinace. Možná místo ventilace sem dá dát vylepšený pohon děla, ale za mě tu optiku, protože to opravdu pomůže tomu dohledu. Stroj má 60 kusů munice a já jsem to vozil tuším 4 a 28 a 28, podle mě takhle nejlepší kombinace. Zásoby, jelikož ten stroj právě hoří a chytá munici, tak jsem se tam dal rozhodl dát protective kit a pak teda velký benzín, velký žrádlo samozřejmě a spotřební doplňky, klasická autoloadrovská kombinace, zásada nářadí, víceúčelový balíček a engine boost. Kamufláž můžete dát, jenom takhle ukážu, jak tam vypadají ty národnostní. Ten tank, ty francouzský národnostní kamufláže jsou fakt hezký a doporučuje na ten tank dát. Tak, ještě vám teda ukážu statistiky. Za 163 bitev, 2192 damage, 66 win rate. Je 1,7 spot, může tam být myslím víc. Že dvojka spot, s dvojkou spot bych byl docela rád. Mám tam MP8 válečníků, nějaký ty high kalibry, mám tam půlovku, což byl samostatně komentovaný replay. Vlastně jedno video před tímhle, nebo dvě vlastně, o, prostě ten replay s padekylem. Mám tady strašně, strašně velkou hodnotu u medaile Ostrostřelec, to jsou rány v řadě. Můžeme si tak jenom prokliknout nějaký desítky s DPM, kde mám víc. 57, 50, 62, 126, no 50 hevině mám hodně, no. S těma zásobníkama se celkově ti ta medaile Ostrostřelec dělá pěkně díky tomu, že není problém trefit všechny rány díky tomu zásobníku, protože si většinou hledáte třeba možnosti, jak vysypat tanky do boku, kde není moc šancí mysnout. Tak jo, tak kašleme teda na Armor Viewera a mrkneme se rovnou na ty tři replaye. První bitva na mapě Zimní Malinovka. Ve všech třech replayích budou ty nudnější pasáže přesunový zrychlen, aby to video nebylo tak dlouhý. Klasicky rozhodnu se s padekylem tady na začátek na spot a dále to budu posouvat teda k ním na bázi, protože oni tady nikoho nebudou mít. Tady si dám netka nějaký rány do tygra. Tady jsem to už mohl zpomalit, ale on tady teď bude ještě jeden dlouhý přesun a pak už uvidíte ten tank v klasické normální standardní akci.
Tak, a jsme tady. Je tady teda CDCčko, tady uvidíte teďka teda v reálném čase to dělo, jak se chová rána, přebíjím si 30,33 sekundy, no, což je docela dlouho, ale ono asi kdyby to mělo kratší ten redout, tak by to bylo moc OP. Každopádně do Pershinga takhle stihnu vysypat bez problému dvě rány, stihl bych i třetí, ale to bych už sám schytal. To je taková zajímavá rána na to enovacký AMX. A chtěl se teda přebíjím. Bylo to ještě 23 sekund, tady jsem, myslím, ještě neměl posádku. A nyní už je to 3v3. Ono, já jsem hodně velkou část té bitvy zkrátil, nebo respektive zrychlil. No a teď jsme teda už 2v2 s tím, že můj četař teďka za chvilinku umře. Já této teďka se nemilosrdně vypořádám s tou T44. Zabijují. No, nicméně KV4 zabila četaře. Já dám do něj ještě dvě rány, no a teďka není nic jednoduššího, než se odsud prostě ujet. Teď se prostě ujedu, teďka to zase zrychlím, protože teď se budu přesouvat ještě nějakou chvilku. A viděli jste, tenhle stroj, musíte si hledat situace, kde si budete moct impulzivně vysázet do nepřítele damage. Uvidíte to teďka, ona má 1000 HPček, já jí najíždím na zadek. Můžu se klidně nechat trefit. Ona mě dingla, nechápu, nechápu, kam mě dingla. No a radši Goldama, přece jen já, kdybych ji neprobil, tak by byl ve slušném maléru. Tady jsem si v klidu počkal, až se naúhluje tak, abych ji penetroval. Dala mi ráno, což nějak netrápilo. Zabil jsem jí. Exemplární příklad, jak jde se dát tento stroj hrát. Statisticky to bylo necelý 4000 damage, první třída a high caliber bitva teda měla 5 minut, ale já jsem to trošku zrychlil. Tým si moc nezahrál. Tady ještě bude teda statistická tabulka, že jsem vystřelil 16 rán a 15 a 15. 15 jsem trefil, 15 penetroval. To dělo nemá problém s penetrací, fakt není problém penetrovat IS-3 a podobně prasárny v pohodě APčkama, goldama do nějakých devítek. Druhý replay je na mapě Mirage. Nel jsem si sem na ten balkónek a hned první oběť, která tady je, tak je animácká 34, který si nemilosrdně vysypu zásobník. 34 je jeden z nejlepších cílů pro vás, protože je pomalá, dlouho nabíjí a máte spoustu času na všechno. Bohužel, tady hnedka na začátku bitvy mě stihne trefit ta 704 a teď ještě dostanu všem jednu ránu. Jo. Takže od téhle chvíle hraju tu bitvu s takhle málo HPčkama. Je to na druhou stranu výhoda, protože mám zaplej adrenalin. A adrenalin vám snižuje čas nabíjení, v mém případě čas nabíjení zásobníku. A protože ten bonus je procentuální, tak čím delší doba nabíjení, tím větší bonus vám to dá. Byly zásobníky, případně třeba hvězda, z toho profitují nejvíc. Tady jsem si tu E75 trekl, aby mě nemohla zabít. A jelikož je tento stroj dostatečně pohyblivý, tak jsem se ho začal obtáčet, což je vcelku paradox. S heavinou si obtáčet heavinu, ale fakt je to tak. Dal jsem si do něj zásobník a ten Leo PTI teďka vypne. Teda, myslím si, že. Nebo ta 54, to je jedno. Každopádně oba byly stokový, takže jsem od nich neočekával, že tuhle bitvu nějak strašně moc potahají. Přebil jsem si ten zásobník a tady jsem koukal, jestli nebudu moc střílet na to ISko na tom balkónku. Bohužel jsem nemohl, takže se rozhodl se posunout trošku dál. Tady budu opět zkoušet, jestli se na mě nepousmál štěstí a nebudu mít na něj ránu. Tady jsem to zkoušel, jestli náhodou tam nevědu, ale nevědu, protože nemám depresi. Tenhle stroj nemá moc deprese. Depresi má pak až ta desítka, která má opět 10 stupňů. A 10 stupňů na zásobník je fakt hodně. Dá se to velmi, velmi efektivně využít. Vyjíždím si zpátky na ten balkónek a nyní to je 4v4 a začnu tady sypat tu 54. Jedna rána, teďka tady druhá rána půjde. Ano. Tady jsem měl štěstí, že mě nezabil, že nestihl včas zareagovat. Zabili tam to tygra, což je super. A já teďka doklepnu tu 54. Nedoklepnu, protože mi doklepli před nosem. Tím pádem můj auto aim se rozmířil a trefil jsem zem. Poslední rána půjde tady do IS-3 a nyní musím ujet, protože IS-3 si asi pojede pro mě, nebo jsem si to aspoň myslel. A jelikož tento stroj opravdu disponuje pohyblivostí, velmi dobrou pohyblivostí, tak jsem si myslel, že budu moc odjet. Nicméně, ta IS-3 si z nějakého důvodu všímala ty naší stokové 54. Tak jsem si řekl, co by ne. Tím pádem přes zásobník není problém. Jedna rána,
teďka druhá rána do ní. A ještě si můžu dát nějakou ránu do té 50, do té 704. Dal jsem mu dvě rány a nyní to je 1v1, já jsem na ránu proti té 704, s tím, že on je ode mě na dvě rány, já jsem od něj stačí flusnout héčko mým směrem a jeho splash by mě zabil, jakož já nemám vůbec žádný pancíř. Tady to teda bude opět, nebude to zrychlen, tady ne, tady to nebude zrychlen. Přebím si zásobník, nebo respektive, tady nevím, je to vlastně celku jedno. Každopádně, teďka jsem se snažil ho nějak vymanévrovat, to je hrozné slovo, vymanévrovat. Tohle stroj je pohyblivý, tím pádem já můžu efektivně měnit pozice na bojišti. A teď jsem udělal zajímavou věc, já jsem se spotl a naznačil jsem, že jedu tím jedním směrem, ale pak, až jsem zhasl, tak jsem se otočil a jel jsem směrem druhým, tak aby ho zmátnul. Tím pádem teďka se snaží to vzít co nejvíce teďka doleva a doufat, že on bude koukat trošku víc do toho prava, protože si třeba bude myslet, že nějakým způsobem tam budu. Nicméně on koukal někam jinam, já jsem ho zabil. Zase skoro 4000 damage, tým opět moc nepotahal, animácká 774 si celku zastřílela, efektivita 18, 17, 16 tentokrát. No a poslední bitva, jsem v četě je s trojkou a jsme na mapě na ležiště mědi a opět tady přes fast motion jsme se dostali až sem do vřavu na bitevním poli. FCMko a T71 se tu objevily, tak do T71 Hčko do spodního plátu není vůbec žádný problém, to FCMko mě jednou trefilo, to mě fakt nějak netrápí. Tahle rána ušla APčkem radši, abych mu netrefil pás a tahle poslední rána bounce o věž toho, oba flow věž toho FCMka. Nabijím si a snažím si opět najít nějakou pozici, abych mohl střílet do nepřátel. Tady to CDCčko. Shodou náhod, nebyl to odpočet. Byl s náma na Discordu s mým četařem a čistě random jsme se potkali v bitvě, tak jsme měli vlastně, dá se říct, četu tří lidí v té bitvě. No já jsem teďka říkal, že si tady pojedu vyspat toho Pershinga. Jedna rána, druhá rána, on tady ještě teďka dostane nástřel. Třetí rána, která bouncne, což nechápu, jak mohla bouncnout. A já se teda přebím. Nyní zrychleně se posuneme na záda jejich Heaven. Jelikož mám opět pohyblivost a mám zásobník. A teďka je strašná prasárna. Já si toho Koenigstigra prostě vysypu. A on s tím nic neudělá, pokud ho nějakým šíleným způsobem nebouncnu. Ještě jsem měl štěstí, že jsem ho zapálil. Bohužel jsem ho nezapálil po druhý, takže jsem na něj. No, on to je vlastně jedno, ono stejně zabil můj spoluhráč, takže jsem na něj potřeboval jenom tři rány. Každopádně jsem si teďka znova přebil, abych měl plný zásobník a měl jsem plný potenciál vysypat zbývající nepřátelský tanky. Můj četař teda teď už bídně zhynul, je to opět 3v3 a já teďka budu mít dobytu a budu tady střílet do toho FCMka a IS3. Chtěl jsem teda primárně zabít to FCMko, díky pohyblivosti. Pohyblivý tanky jsou v late gameu vždycky ty nejnebezpečnější. Každopádně tady jsem si dal IS3. Škoda, že jsem ho na ty dvě rány nevypnul, ale teďka to už nebude problém. Tu IS3 vypnu. Je to 2v2, náš špic, který byl za celou dobu naprosto nepoužitelný. A ta bitva teda teďka visí na mě. Já přebím, odjíždím si co nejdál, abych měl výhodu dohledu a vzdálenosti, protože vidíte, že to dělá přesně docela. Dobiju a začnu sypat to FCMko do zadku věže. Takže jedna rána a druhá rána vše vyřeší. No a nyní mám ještě HPčka. Držel jsem si HPčka právě pro tuhle situaci. No a není nic jednoduššího, než zabít IS6 za jízdy. Takže to by byla teda poslední bitva. Tak snad nám tyto replay nějakým způsobem ukázaly, jak tento stroj hrát. Opravdu není jednoduché na hraní. Nedoporučuju tu linii s neskušeným, případně horším hráčům. Myslím si, že nevyužijete potenciál tohoto stroje efektivně. Každopádně tady vidíte ještě screeny. Dohromady jsme měli teda s četařem něco přes 5500 damage. Byla to první třída, zase high caliber. A
Tak, to bylo teda všechno. Já doufám, že jsem vám trošku pomohl s tímto strojem, pokud jste se na něj dostala, pokud ne, tak aspoň budete znát ode mě nějaký rady na něj, až ho budete hrát. Já vám moc krát poděkuji za sledování, teďka tady kolem můžete vidět recenze na 5 a 6 z této linie a na povedenou bitvu s tímto strojem. Můžete se na tato videa podívat a pokud se vám budou líbit a celkově moje tvorba, tak můžete dát odběr mému kanálu, abyste mohli případně dostávat další například informace o nových videích, o recenzích na francouzskou 9 a 10, které budou v nejbližších dnech. Tak jo, ještě moc krát vám poděkuju za sledování a budu se na vás těšit někdy u nějakého dalšího videa. Zatím se mějte moc hezky a ahoj.